Moje jméno je Patrik Dudek, je mi 23 let a jsem z Havířova. Mezi moje koníčky patří florbal a tenis, florbalu se věnuji od základní školy. Mojí první hrou byl Counter-Strike Source, potom Counter-Strike Global Offensive, nasledovala první Battle Royale hra Heezy a následně PUBG. Já se snažím kluky doplňovat, takže moje pozice týmu je takový support, kde se snažím smokovat, zvedat. Kluci jsou frageři, takže tu pozici jim nechávám. Můj oblíbený setup je M4 a mini. Naším cílem v tomto roce je vyhrát mistrovství České republiky v počítačových hrách. Můj nejoblíbenější tým ohledně PUBG je FaZe a tím pádem i hráč FastFaZe.